Strana 27 před druhým cvičením je další žlutý rámeček, který nám představuje další možnosti pamětného sčítání a odčítání. Prohlížím si první příklad na sčítání. 3010 plus 2030. První způsob výpočtu. Rozklad prvního sčítance na tisíce a tentokrát desítky. Druhý sčítanec také rozložen na tisíce a desítky, no a tisíce zvlášť sečteny, tři tisíce plus dva tisíce rovná se pět tisíc, desítky sečteny, deset plus třicet rovná se 40 a součty navzájem sečteny, pět tisíc plus čtyřicet rovná se pět tisíc čtyřicet. Nabídka druhého způsobu výpočtu. První sčítanec necháme být, druhý rozložíme, na a desítky a postupně přičítáme. 3010 plus 2000 rovná se 5010 plus 30, 5040. Dva způsoby výpočtu záleží na vás, co si vyberete, a představíme si ještě odčítání. 5040 minus 2030. Opět, rozložen menšenec, tentokrát na tisíce a desítky, menšitel také, no a zvlášť odečteny tisíce, zvlášť odečteny desítky. Pět tisíc minus dva tisíce rovná se tři tisíce, čtyřicet minus třicet rovná se deset a teď tyto rozdíly sečteny tři tisíce plus deset, tři tisíce deset. Druhý způsob. Menšenec, zůstává nerozložen, mínus menšitel rozložen na tisíce a desítky. Postupně odečteno 540- minus 2000 rovná se 3040 minus 30 rovná se 3010. Jaký způsob si vyberete, záleží na vás. A jdeme do druhého cvičení, které je nadepsáno. Vypočítejte. Tak, a já si zkusím oba dva způsoby. 4040 plus 2020. Takže nejdříve ty tisíce k sobě. To je 4000 a 2000, to je 6000. Plus desítky k sobě, to je 40 plus 20, to je 60. Když to dám dohromady, 6000. 60. A teď ten postupný způsob. 3030 plus 5040, takže nejdřív plus 5000, to je 8030 a ještě teďka plus ty desítky. Plus 40 rovná se 8070. Ukážeme si oba dva způsoby i u odčítání. 8040 minus 5010, takže nejdříve ty tisíce, to je 8000 minus 5000, 3000. A k tomuhle rozdílu přidám ještě rozdíl. Desítek 40 minus 10 rovná se 30, takže 3000. 30. Teď ten postupný způsob. 9050 minus 6040, takže minus 6000, to se rovná 3050 minus 40, 10. Tak, to byly moje ukázky. A nyní máte v ruce tušku papír, na chvíli si přerušíte video. A za chvíli vám ukáže řešení, protože vy budete počítat. Zkuste si opravdu oba dva způsoby. Tak máme vypočítáno? Skvěle. Tak řešení. Já to mám. Dobře, a co vy? Který způsob se vám víc líbí? Který vám víc vyhovuje? Hm? Zkoušejte oba dva, abyste potom dokázali používat ten, který vám vyhovuje lépe, protože v tom budete určitě úspěšnější.